Nahoru, úplne, jo? Bez ohledu na čas. Připravit, pozor, start. Pojď, už máš 2 body, máš určitě. Ještě kousek, vylez. Ještě kousek, už to máš, ještě. Výborně, tak. Nikolka tam má. Dolů. No, tak pojď. Dolů. Tak. Ty si kolová, to znamená dá stávat. Jo, jasně, to nevadí to v záběru. To bylo pěkný ze spoda, no, to byly úplně v nebetičných výšinách. Aničko, dobrý, perfekt. Tak, a ty si měla